Čauky, nonky, onky, tonky, zajímá se dělá rajdem. Čauky, nonky, onky, tonky. A jsem tady ohledně to, že v tomto videu budu zase říkat, co vidím na světě moku. Takže se připravte, jdeme na to. Je, dřevo. Dřevo, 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 dřevo. Dřevo, dřevo, přibyte dřevo. Je, je, cítí oko. Bůlka zvěř směr. Kamra, kamra jena, kamra kamínka, kamra kamínka. Oje rybička jedna krásná, rybka, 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 rybička, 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 no. Uj. Grát SNK je jedna. Čistička vzduchu moja. Modrá čistička vzduchu. Ečka. Rolanda. Ne. Jak jsem říká, trubička, ta trubička kremla jako plněná šláčkou. Ta trubička z listového těsta plněná šláčkou. Tomu se říká kremle. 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 Je. No. Uj. Na Ginko Biloma hrách. Ginko Biloma hrách. Ginko Biloma hrách. Uí. Uíje. Uíje. Mušlička s penou, s metina. Nebo s penou. Tam je popelník, nebo. Jako, jak jsou ta světla na podlaze. Je to světilko a to má jako zase ten kroužek a svítí to jako ze země, že to je tam přijde svítila zabudá. Tak to je dobrý. To je hodně dobrý, ale. Rybička. Je ta rybka s tou jehlou. Jak je jako. Ale jak se těla rukám říká, že má, že z nich trčí jako ty, ne ostny, ale že mají takový zvláštní tvar, protáhají nahoru a že mají tu bodlinu nahoru a bodlinu dolů a jsou třeba modrý, no tak jako rybička, no. Rybky. Je. Trojísek. Trojísek. Hezký trojísek. Hezký trojísek. Trojísek. Oranžová. Zmuchaná kulička papíru. Zmuchaná kulička papíru. Nebo ořech. Nebo kamínek. No. No jo. Klikání. Klikání prstenem, a dávání mi lajků. Já to vidím. Já vím, že mi lidi dávají lajky. Já vím, lidi, že mi dávají lajky, dávajte nějaký. Já si mi dávají lajky, tak dávajte. Teda budu jedině pro. Teda. Já chci lajky, já. Lajky. Z vás ještě na odběr, tak se s ním odběratem. Lidi.
To je pohodička. A usloví klíč. Ho, usloví klíč. Je. Ovládáč. Ovládáč k Nintendo. Jako. Nějakému tomu Nintendo Entertainment System. K tomu nějakému Super NESu. Nebo k tomu starému NESu. NES. Je zkrátka Nintendo Entertainment System. A NES je jako... prostě konzole pro hraní her. Tam jsou Mario, Tetris. Contra, taky. Tady staré hry. Ale v dnešní době jdou ty hry z těch konzolí dát do počítače a emulovat, že jsem emuloval, že ty romy, které se dají jako ty kazetky do těch konzolí, tak ty jdou nahrát do počítače a ten emulátor spustí ten rom, jako ten obsah toho romu jenom v počítači a nepotřebuje k tomu do konzolí. Takže se pojďte, no. Docela vysoká. No. Je to fajn, jo. Asi, že takovým co žít. Je to skvělé. Lázeňské oplátky, čokoládové lázeňské oplátky, kámenky. No. Hokejka, hokejka. Před brankou leží nějaký. Před brankou nebo leží nějaký. Já, kudlinky, patřička, housenička, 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 housenička. Já, packa, kuťatka, lví packa, protože to kutičí pracky. No, je to dobrý, ne. Jo, je to dobrý, je to dobrý. Lepka se zdají za hrdícím očima. Zelená lepka se za ně zahří s těma očima. Yeah. Album, které nebudu zmiňovat. Ale... říkám, Pika se to zmínil. Třeba... tak to můžu snad říct. Že vidím jako na sítěnku teďka obrázek alba Bonga na Monolith. A tam jsou kozla, jak je tam, u té pyramidy. A dá, máte koka nebo máte, máte, já přijde to ta naturalice, naturální přijde. Přesně, kompas. Piu, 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 piu. No. Zdobená hlava s tou, nebo noha jako zdobená. Že od spodka, od polahy, jako až po tu část, kde je ten stůl, tam je ta deska, jak k tomu připadá, tak je náhledně ta noha toho stůl od spod jako nahoru, tak krásně zdobená. Krásně. Že to má jako, že se krásně stalo, zlatý. Jdu po zlatý. Ujím. A dál, ještě něco? Je. Yeah. Jo. Ještě něco s Kobou jako line.
lanem, jištění se jako lanem, dá, lano zahrnuté za skobu, jestli tak na pojist obrázky vlastně, nebo už takhle zuhorety, je tak bez zuhorety, no, tak lidi, já radím, že se s vámi tady rozločím, to dajte lidi komentáře, lajky a ordery, a já radím, že se s vámi teď rozločím, tak se vidíte, a když se s vámi lidi radím, tak se nevíte, všichni na tůz, vidíte se jí, subscribe.